recitály. Chodil výkvět z tehdejší smetánky. Noel Coward. Cole Porter. Když zpíváte, jste něco jako boxeři. Akorát místo pěstí používáte vzduch. Nic než tenkou nitku vzduchu. Vážení a milí diváci, my tady hrajeme na letní scéně Ungeltu, tady na Novém světě. Přijďte si s námi dát pivo a třeba se na nás i mrknout. Máme takové hezké představení, krásná vzpomínka. Kdy to hrajeme? Hrajeme to, já vás taky zdravím, jmenuji se Bára Štěpánová. Já jsem Ondřej Brousek, který, já jsem se nepředstavil. Hrajeme 7. srpna a 14. srpna od 8 hodin? Ano, 7. a 14. to se dobře pamatuje. Přijďte. Tak přijďte, nebudeme vám říkat, že to je pěkný, protože to je... Protože to je pěkný, to se asi, tak jako rozumí samo sebou, těžko bychom vás zvali na něco, je to příčerný a přijďte se podívat. To jsem neslyšela nikoho, kdo by tohle řekl, ale tohle je opravdu pěkný. Povídali tomu, co je v notách. Ne. Tak jde. Já slyším jenom hudbu.